Čau, já tam další video, dneska je tady další video z kariéry za Styče a lidi. Naše Aston Villa je každopádně třetí v Premier League, druhý je City a první je Liverpool. A tady tohle je 5 zápasů, který nás čekají v tomhle díle. A nás čeká teďka zápas proti Manchester United, který je každopádně 10. Odsimulujeme si tady trénink, OK, Dčko BB a jdeme na to. Zápas proti United, který je 10. jako vždycky. No. Snaží se prostolovat, ale nevyšlo mu to. Kviča Kvaratskhelia se dostává dopředu, Kviča Kvaratskhelia. Styč a je to gól! Aston Villa vede 1-0 na domácí půdě proti United. A nikdo jiný než Nicolas Styč se prosazuje. Lafa a Sancho, Martinez. A tady už si kombinují hráči United proti Aston Villa. Sancho, Martinez. A tenhle míč vyhrajou hráči Aston Villa. Zasekávačka Styče, ale Styč bohužel neprojde přes obranu Man United a De Ligt, Prestany, Amad Diallo, vytlačený Thomasem a United Rodgers, Bailey. Nádherně Styč se vynesl dopředu, ale bohužel není z toho útok, protože se neprokličkoval přes obranu. Keane. Nahraje do záru Keane. Kamara. Styč nemá s kým. A bohužel hráč Rodgers se 27 se zranil. Zranil ho Sancho, kámo. Sancho červená a United odevzdají míč. A dopředu se řítí hráči Unitedu. Teda hráči Aston Villa. Bohužel Pickford tady to polapí a Styč další golovku nevyužil a United stále drží stav 1-0 pro domácí celek. Styč dostal se přes obranu a to je dřevno. A konec zápasu, kdy Aston Villa jako domácí celek poráží United pouhým jedním gólem, kdy Aston Villa nevyužila až gólový šance na větší. A lidi, začíná nám další domácí zápas proti Leicesteru City 25. Nejlepší střelec Premier League je Nicolas Styč. De Bruyne v Aston Villa. Takže Styč je obklopené hvězdama v týmu Aston Villa, jako je Kviča Kvaratskhelia nebo De Bruyne. Styč. Krásně Styč. Zkusí technickou střelu na zadní! 1-0 pro Aston Villu. Nádherně Nicolas Styč se prosazuje. I branku do svých statistik, tak je to tak. 26 gólů za 15 utkání. To je dva góly na zápas. Nádhera. A tady to obrana nepobrala a ani Styč tady to nepobral. Styč, De Bruyne. Leicester rozehraje na dlouhou nohu na Fanheka. Fanhek. Ghanous. Líčan, ale Líčan přes Styče neprošel. De Bruyne. Nicolas Styč se řítí dopředu. Nicolas Styč zkusí střelu na zadní, technická 2-0. Nicolas Styč se prosazuje Paulo Dybala. 2-0 pro Aston Villu. A proti
Styčovi a Fatusu. To zkusí utancovat. Číčán. Bacha na to, že Styč má žlutou kartu, ale nádherně tady vybojoval míč. Ale tenhle ten míč na okolí ho bohužel Styč nesklidil a Handoj, Pau, Kamara, De Bruyne, Malen, Kamara, Styč a Styč se řítí středovým pásmem. Středem pole Aston Villa, tady to byl nedovolený zákrok pro Aston Villu, ale Styč to stále zkouší. Zasekávačka, střela a tyč! Krásně vykombinovaný Aston Villa. Bohužel Vek, Kviča, Kvaratskhelia, De Bruyne, Styč, De Bruyne. Zkusím vykombinovat. Střela spoza 16 a tady tohle to mohla být další tutovka pro Aston Villu, ale Styč ji nevyužívá. Tady mohl dostat do ulice míč, bohužel se tak nestalo a další tutovka pro Aston Villu a Styč přišel už o druhou branku v zápase, kdy podruhý trefil zařízení brány, ale ne však vstřel gól. A tady je velká šance pro Aston Villu a další dřevno. Styčovi to hod v tomhle zápase nepřeje až na ty 2 góly. Styč po třetí v řadě trefuje pryč. A poslední šance v tomhle zápase Aston Villa a Nicolas Styč se nakonec dočkal další branky. Po 3 trefení brány se Styč ujímá hat-tricku a tenhle zápas Styč nádherně převzal míč. Styč ve vápně a je to gól na zadní 1-1. 39. minuta utkání. Skóre se vyrovnává po Styčovi střele 1-1. Krásná dělovka na zadní, kdy obešel tady obranu a nechytatelně to pověsil na zadní tyči a 1-1. A Derby County vydržel vedení pouhých 15 minut, kdy se prosadil Styč, který vyrobil přímák proti svýmu klubu a zároveň nezabránil tomu, aby ten přímák 1-1 srovnáno. Aston Villa proti Derby County 2-1 pro Aston Villu. Jackson kope za Derby County. 2-2 srovnáno. Korea proti tomu je to bohužel 2-2. Wilson ve třetí sérii. Styč si bere 4. sérii. Levá. 3-3. Silvenström trefuje tyč a teďka může Aston Villu zachránit Nuno Mendes. Nuno Mendes ve 4. sérii to prosazuje a je to 4-3 po penaltách, kdy nás zachraňuje Nuno Mendes. Lidi, já věděl, proč ho tam dát. A my bereme postup v FA Cupu proti Derby Countám 4-3 po penaltách. Lidi, bylo to těžký zápas proti Derby Countám. Momentky tam byly, bohužel nebyly proměněny a my postupujeme do čtvrtfinále, kdy tam máme, kamo, jediný tým z Premier League jsme tam my ze Citizenska, nebo Citizens ještě můžou na Hull City vypadnout, ale to je všechno, lidi. A lidi, jestli byste chtěli pokračování a vědět, jak dopadne další díl, nový hairstyle, nový itemy a zápas Ligy mistrů, kdy se můžeme hnedka podívat, co nás čeká. A je to tak, lidi. Playoff jsme porazili Atletico Madrid 0-3 a 1-3. No a máme v 8. finále katalánskou Barcelonu. A lidi, jestli byste chtěli vědět, jak to dopadne. A na další zajímavosti v dalším díle, tak tady nezapomeňte zanechat like, odběr a vidíme se u dalších